Začíná týden živě nejlepší počítačová show s Honzou Sedlákem a Kubou Čížkem. Dobrý den. Dnes se bude googlit, až se budou hory zelenat a zaprší, protože vám ukážeme Heavy Rain. Tak jdeme na to. Tento týden zase ve veliké míře patřil Googleu, protože Google začal buzovat. No. Google prostě udělal další Facebook a Twitter do Gmailu. Google Bus, Google hlášky. Ano, je to nová sociální služba, kterou jste již možná objevili ve svém Gmailu, čímž je definováno, že k tomu potřebujete Gmail, protože v této sociální službě se Gmail používá jako ten editor, kde budete psát ty své krátké zprávičky, kam budete vkládat ty fotky, odkazy na videa a tak dále. Boží, wow, co jako, nechápu, o co jde, proč? Proč? No, proč? Je to trendy, každý chce mít svůj mikroblog, nějakou službu na stavové hlášky, tvrdí to ostatně, zdůvodňuje to tak i samotný Google. No a tak vytvořil svou vlastní službu, která víceméně kombinuje výhody Twitteru a Facebooku. Že? Počkej, když se na to takže podíváš... sám Google tvrdí, že chce mít vlastní mikroblogovací službu? Ano. A proč? Nebo jako takhle, vem si, že tady už jsou zaběhlý služby, dobře, Facebooku se podařilo porazit MySpace, i když se to zdálo nemožný, ale pane bože, proč? Vem si, že už tady Google měl sociální službu, která měl, se dávno neužitila. Ano, měl velkou sociální síť takového toho staršího typu, ona se taky hodně proměňuje, hodně se přibližuje Facebooku, ale u nás prostě není používaná, ale třeba v Brazílii je na to mnohem líp, takže nenazýval bych ještě mrtvou, ale je spíš lokální, dejme tomu. Ale Bus je skutečně velmi odlehčená mikroblogovací služba, která se spíš podobá Twitteru. Není to, to je skutečně mikroblogovací služba, není to o tom, že tam budeš někam nahrávat fotky a vytvářet fotogalerie jako na Facebooku, že tam budeš budovat tuto formu komunit a že tam budeš vytvářet nějaké skupiny. Je to skutečně pouze o tom, že budeš sdílet krátké zprávičky, je to jednoduchá služba, která si bere Facebook, která si bere Twitter a k němu přilepuje takový různý feature. Tomu rozumím, jak to funguje, ale mě zajímá, proč by to měl někdo používat, když už je tady definovaný Twitter, protože já opravdu nechci, vlastně ty si to říkal i tady před natáčením, kdo chce pořád jako obhospodářit těch tisíc různých služeb, když tady už jsou zavedený. Sociálních služeb neustále přibývá, není měsíce, aby nějaká nepřibyla. Třeba Foursquare teďka frčí zase. Ano, ale tady těch mikroblogovacích služeb je taky už obrovské množství a člověk si říká, pro boha, kam ty zprávičky, které mám psát? Mám je psát na Twitter, na Facebook, na Bus nebo na Friendfeed a tak dále. Naštěstí je dobrý, že ten Bus je propojený s Twitterem. Přesně tak. Já to vidím jako, že to můžu použít jako Google klienta na Twitter. Asi přesně tak. Jako... Dvě věci. Zatím teda to funguje jednostranně. To znamená, Bus jenom vybírá zprávičky z Twitteru. Zatím ještě to není oboustranné. Tak, ale to je taky, není vůbec špatný koncept. Bus je, čemu je nejvíc podobný, tak je to Friendfeed, protože Bus je v tuto chvíli skutečně agregátor všech těch zpráv. Dobře, to máš sice pravdu. A druhá věc, musím domluvit, Gmail a vůbec Google účet už má taky určitou slušnou komunitu. To není milion lidí, to není 10 milionů lidí. Pravda, počet uživatelů Gmailu v Americe je to jedna z nejpoužívanějších poštovních služeb. To takže ta komunita je dostatečně velká na to, aby Google mohl vstoupit. Podívej se ale třeba na Microsoft, Windows Live a Hotmail. Windows Live taky už nějakou dobu sjednocuje přesně tyhle ty aktivity. Je to de facto to samý, protože tam taky zatím nemůžeš přispívat, ale taky tam máš výpis nějakých sociálních sítí. Nikdo to nepoužívá, je to de facto k ničemu. Ano, ale zatím mnoho tady blogerů srovnává Bus s Windows Live a těmito službami, respektive, že prostě Windows Live to umí taky. Ale Bus je sice agregátor sociálních zpráv, sociálních služeb, které zatím tady ještě neexistují, ale to API je otevřené, takže to se objeví. No. Ale je to skutečně i mikroblog sám o sobě, ty tam můžeš komunikovat se svým přáteli, diskutovat a já nechci se dotknout v tomto případě Windows Live, ale prostě Google toto umí líp. Tak a to asi určitě ano. Jako takhle, zatím to bazíka vidím tak spíš jakože typický přístup Google. Máme peníze, prostě to budeme zkoušet a třeba se to zase jednou uchytí. Uvidíme, třeba jestli až přijde Wave a postupně se to nějak... Jako zakomponuje všechno dokupy možná, ale teď mně to fakt přijde, že Google spuští další takovou bezvýznamnou službu, jen aby se o něm chvilku psalo a my jsme měli o čem tady kdákat.
Já s tím nemůžu tak úplně souhlasit. Mně se totiž na bazu skutečně líbí ta integrace s tím Gmailem. To znamená, že Google trošku proměňuje podobu e-mailování a komunikování na webu. Skutečně, že Buzz trošku posouvá ten Gmail trošku někam dál, stejně jako když se před půl rokem mluvilo o Waveu, který snad změní komunikaci na webu. Dneska ty karty jsou rozdané zhruba tak, že Buzz, který je principiálně podobný Waveu, přečtěte si článek naživě, tak zatímco Buzz bude skutečně pro běžnou komunitu běžných smrtelníků integrovaný do toho Gmailu, no. Wave by se měl orientovat na apps účty, na korporace. Ano, tento rok už by mělo být součástí Google Apps. Každopádně, co tak vím, tak tady ty čachry, sociální služba propojená s e-mailem, teď na tom nedělá pouze Google, ale i Facebook. Ano, Facebook, já si myslím, že Facebook má mnohem blíž teď k úspěchu v té oblasti, kam teď míří, to znamená Facebook, psal jsem článek, bude mít vlastní e-mail. Jako Google bude mít vlastní Twitter, Facebook, ano. Prostě nějakou sociální síť, tak Facebook bude teď fušovat do řemesla Google. Ano. Takže oba dva jdou vlastně ke stejnému cíli, ale zatímco ten jeden začal u e-mailu, se takhle potká, tak ano. Ten druhý začal u sociální služby. Takový trojúhelník, tomu takový kosoštverec toho bude. Nicméně, já si myslím, tak jak je teďka Facebook funguje, že prostě ten má šanci tento obsazený trh obsadit nějakým způsobem. Neříkám, že si vytvoří, že to bude druhý Hotmail, jo, třeba v Americe. Ale vem si, že Facebook, už jsem to tady kolikrát říkal, ti sjednocuje teďka hromadu komunikace, přáteli a tak dále. Teď je tam Jabber klient, nebo chat založený na Jabberu. Takže ty máš jednu komunikaci, jeden feed všeho, můžeš komunikovat přes IM a teď v tom budeš mít třeba výkonný e-mail. Ty jsi řekl, Facebook funguje, no. Já poslední dobou mám spíš pocit, že Facebook nefunguje. No, tak byl nový design. Jak se nafukuje a inovuje jeho design, to je pravda, se spíš čím dál tím častěji setkávám s Láškou, je nám líto, ale... Pravda, navíc ten Ajax tam je takovej hodno. Samozřejmě Facebook je prostě fenomén. Když si vemete, kde byl Facebook před 2 lety, tak to bylo služba americká jako MySpace, dobrý, takových tady bylo fůra. Najednou je Facebook obrovská služba, kde já najdu třeba i své rodiče, což by mě před 3 lety ještě nenapadlo, že něco takové bude fungovat. Takže skutečně je to určitý precedens, určitý fenomén. Já jsem strašně zvědavý, jestli je to skutečně jenom bublina, nebo se dostáváme do nějakého nového stádia. Mně se nechce věřit, že když za 5 let tady si budeme povídat, že Facebook bude stále tou jedničkou. Hele, jo, jako máš pravdu, u MySpace se taky říkal, že už co může být jinýho, a kde je dneska MySpace? Ano, jo? Na druhou stranu... Zaspal, jenže Facebook právě nespí. On to pořád inovuje, teď je nový design, vychází vstříc, když se to tak možná na první pohled nevypadá, a e-mail je prostě logická volba. Určitě, určitě. Jo? Takže já věřím tomu, že Facebook uspěje, na rozdíl od Google. Jo? Uvidíme. No, u Google ještě zůstaneme, protože to už z toho se fakt stává takový Skynet. Aby jsme se začali pomalu bát, proč? Google už má všechno, už šušuje do všeho a teď chce stavět prozatím v Severní Americe vlastní gigabitovou síť. Ano. Vlastní síť přípojek pro domácnosti. Ano, abychom to upřesnili, ten gigabit nebude na páteři, ale u koncového uživatele. To znamená zhruba těm 50 tisícům, ale teoreticky až 500 000 Američanů domů povede kabel optický s konektivitou, s propustností 1 gigabit to je za sekundu. To je hodně velký hardcore. My víme, že takové nápady má třeba Jižní Korea. Ano, ta už to bude, to je státní projekt. Přesně takže, tak. A tam už je to v hodně pokročilé fázi. Ano. V Americe existuje taky národní strategie gigabitového internetu, ale samozřejmě to je běh na dlouhou trať a tak si Google řekl, vyzkoušíme to sami, protože naše služby potřebují velkou konektivitu a především velmi malou latenci právě na tyto experimentální služby jako Buzz, Wave a geniální další. Prozíravost. Geniální prozíravost. Investice jako blázen. Přesně tak. A ke všemu Google řekl, že cena toho připojení bude skutečně jako lidová. Ano. Tržní, ale lidová, takže těším se na různé spory o dumpingové ceny a podobně. Ale je to zajímavé. Jako říkám si, proč jsem se nenarodil někde v San Francisco, bylo by to zajímavé. No, jako cena zajímavá, já si nemyslím, že to bude stát určitě ohromný prachy, tohle vybudovat. Já si nemyslím, že by se to Google brzy zaplatilo z toho poplatku za tu samotnou linku.
Tam je prozíravost v tom, že tam opět bude prodávat reklamu, nebo že opět jak třeba Chrome OS, to vlastně investuje prachy, prakticky na tom samotném produktu nic nevydělá, ale bude to ten nástroj, jak dostat k lidem zas tu reklamu. Ale tak samozřejmě, ale tak to je stále legitimní, to jako... Já bych to nebral tak, že Google zas chce být takovej ten, my vám pomůžeme, ale tak my vám dáme internet. Google, to samozřejmě tohle netvrdím, ale zase si myslím, že reklamní kanál, AdSense a tak, to je naprosto legitimní služba. Ale jo, a tak, jako samozřejmě. Takovéhle reklamy jedině více, jo, méně nekontextové reklamy, více kontextové reklamy, protože tam má přidanou hodnotu, ale jde spíš skutečně o to, vzpomeň si, jak mně přijde, že to krásně všechno zapadá, ty kostky do sebe, protože před nějakými 15 lety tady Google začínal s vyhledávačem, pak přišel do reklamy a pak postupně začal okupovat další a další vlastně body toho systému. Skynet, no? A skutečně se teď dostává už do toho posledního stádia, kdy už má software, už prakticky hardware. Síť? Ano, má své sítě. A teď má tedy konečně tu hardwareovou síť. Skutečně mně přijde, že už mu chybí jenom ta jaderná elektrárna. Přesně, nebo tak? Nějaký stát. Mám, to už by bylo hodně daleko, ale ano, ta Google elektrárna. Google. Je to v každém případě fajn ten projekt, nebo aspoň Google ale... slibuje, že ta síť by měla být otevřená i pro ostatní partnery, takže bude to hodně. Dobré, ale přijde ti třeba takhle, že Google prostě opravdu je ta veliká hrozba, což jedna takováhle korporace bude ovládat celý tvůj internetový nebo nějaký digitální život. Není to trošku špatně? Takže řešením je co, abych ten svůj digitální život rozdělil mezi 50 služeb, kde se budu 50krát logovat do různých to účtů. Ne, já se toho nebojím. Mm-hmm. Nemám důvod se toho bát, já mám rád samozřejmě romány, 1984 jsem přečetl několikrát o Torbela, ale v tomhle případě se skutečně nějak nebojím. Nebojím, no jo, a asi taky. Z našeho studia je to pro dnešek vše, teď se přesuneme do prostoru Doupě.cz, kde vám ukážeme úplně fantastický Heavy Rain, bude vám pršet až v obýváku, když si ho pustíte. No. Možná se tam hraje. Se tam hraje, ale o co teď jde? My jsme se rozhodli, že s vámi diváky, kterých si moc vážíme, budeme více spolupracovat, takže uděláme takový interaktivnější týden živě. Vy odteď můžete psat na Facebook, Twitter nebo týdenživě@cpress.cz, všechny adresy vidíte teď pode mnou. Vaše dotazy nebo dotazy, nějaké připomínky k tématům, které jsme v minulých týdnech živě třeba rozebírali, vy s tím nesouhlasíte, chcete říct nějakou oponenturu, pište nám na tyto kanály, my je třeba vybereme a v nějakých dalších dílech zodpovíme. No a další věc, v týdnu živě můžete být i přímo vidět, pokud nahrajete na nějakou třeba webovou kameru vaše video. Hodíte to na YouTube. Hodíte to na YouTube, nám pošlete na týdenživě@cpress.cz nějaký odkaz. My toto video, když bude nějaké dobré, budeme s ním souhlasit a tak dále. A k jakému tématu to video? Ano, my ho pak vložíme a pak opět budeme reagovat. Posílejte už do čtvrtka, nejdéle teďka do čtvrtka první videa, protože v pátek budeme natáčet Vlastimilem Otem ze serveru Linux Express a OpenOffice.cz. Na jaké téma, Kubo? No, budeme se bavit o tom, co se vlastně dělo ve světě open source a Linuxu v minulém roce. Pokud jste naši věrní čtenáři, tak jistě víte, že každý druhý týden u nás vychází přehled událostí ze světa Linuxu, no a my to teď shrneme všechno do jedné hromady. Takže pokud tomu něco máte, chcete se na něco zeptat, máte nějakou připomínku, nahrajte ji právě k tématu Linux Open Source. Vážení diváci, chče a chče, jak tady za mnou vidíte. A Karel Kališ z Doupě.cz vám řekne, proč tak hrozně prší. Tak ahoj Honzo, zdravím diváky živě. Prší, protože hra se jmenuje Heavy Rain. Přesně tak. Abych to nějak představil. Heavy Rain je nová hra od tvůrců Fahrenheita a Omikronu, co jsou velmi netradiční hry a stejně takově i Heavy Rain. Dobře, Karle, v čem je ten Heavy Rain netradiční? Já vím, že se o tom mluvilo hodně, že to má být takový nový interaktivní film, nový způsob zábavy. Proč? Přesně tak, Heavy Rain nepředstavuje klasickou hru, vy tam prakticky nestřílíte, neskáčete, ani si tam nedáváte žádné bodíky,
do statistik a takových. Vy prostě máte nějaký děj a tím žijete. Ten prožíváte, máte postavy, s kterými interagujete a jste uprostřed přímo toho děje. Dobře, takže já se dostanu do hry, vidím tam nějaký děj a můžu rozhodovat, dejme tomu pěti různých možností, co teď udělám danou scénu, nebo jak to mám chápat? Přesně tak. Celá ta hra je postavená na nějakých 50 scénách jednotlivých. Kdy vy máte jednu postavu, těch postav je tam celkem 4, mezi nimi se střídáte v jednotlivých scénách a vy můžete dělat spoustu činností, co chcete. Já řeknu, na začátku máte třeba obyčejný den a vy můžete dělat, co chcete, můžete jít do sprchy, můžete jít na záchod, můžete jít nasnídat. Vše proto, abyste se prostě co nejvíce zblížili s tou postavou, abyste si připravili opravdu jako on. To je ten hlavní důvod, proč ten Heavy Rain je takový jiný, netradiční a zajímavý. Takže jestli to dobře chápu, ty jsi sám sobě scénáristem a režisérem svýho vlastní hry nebo filmu? Přesně tak se to dá tak říkat. Ostatně to tak říkali i tvůrci, vývojáři, když o tom mluvili. Kdy přirovnávali Heavy Rain vlastně ke gumě. Vy máte určitý začátek, konec a ten prostředek můžete různě tvarovat. Mm-hmm. Pochopitelně to není tak zcela volné, jako nemáte, nemůžete tam úplně co chcete dělat, máte určité scénáře, určité možnosti. Ale je to daleko volnější hra, než cokoliv jiného vlastně existuje v současné době. Dobře, a co v praxi? Také to zní dobře, v praxi to funguje jak? Jaký si z toho jako odneseš zážitek? Jako z hry, jako z filmu, nebo posadí se z toho na zadek? Rozhodně, o to tam jde v první řadě. Ta hra je o zážitku, o tom, že vy sledujete něco, ale nejen sledujete, vy si zároveň vlastně i aktivně do toho podílíte. Vy tu postavu ovládáte, vy vlastně říkáte, podívej se tam, zvedni ten předmět, udělej to a to. Je to vlastně takové zjednodušené, celé ten ovládací prvky jsou velmi netradiční, velmi zajímavé, já to teď ukážu na ovládači, kdy vy vlastně chodíte, už je první bod, pomocí pravého triggeru a páčkou natáčíte hlavu a ramena, abyste vlastně se dívali, kam se podíváte, tím jdete. Stejně tak většina akcí, co v té hře je, se provádí pravou páčkou anebo tlačítky. Opět tvůrci se snažili nějak hráče zapojit do toho, aby se cítil, že to, co dělá, je jako by bylo ve skutečnosti. Takže když tam jsou nějaké boje, když to jsou nějaké situace na vaše reflexy, tak vy musíte zmáčknout v daný okamžik to dané tlačítko, které se objeví na obrazovce. Když děláte další činnosti, třeba otvíráte dveře, tak vykroužíte oblouček a tak dál. To ovládání je netradičně zajímavý a snaží se vás opět utvrdit v tom, že vy jste v té hře. Dobře, na co si tohle můžu koupit, za kolik a tak dále. Nějaký shrnutí, kde si toho čtenář může koupit. Tak, Heavy Rain je hra pouze pro PlayStation 3. Sony v tom vidělo v tom jejich přístupu, co dělají vývojáři z Quantic Dream, určitou příležitost přilákat i nehráče vlastně. Díky tomu celému, o čem jsem tady mluvil, tomu důrazu na příběh, důrazu na filmovost, netradiční ovládání, to v tom viděli příležitost přilákat nehráče a proto si vývojáři stáhli pod sebe, proto je Heavy Rain pouze na PlayStation 3. Vyjde, pokud se nepletu, 28. února, bude v obchodech a za cenu běžnou 1500 korun. Tak jo, já ti, Karle, děkuju za zajímavé povídání. Vy si určitě Heavy Rain pořiďte, ať vám doma v obýváku prší. Tak. Dobrý den. Po 14 dnech zase se hlásím s novým komputerem. Tentokrát ještě navíc s malou chřipkou, takže omluvte případné zvukové problémy. Komputer hlavním tématem je teď instalace Windows. Tentokrát ne ta základní, ale ta určená těm náročnějším. Na DVDčku najdete plnou verzi Vice Disk Cleaner 4 Pro. A jdeme si to teď prolistovat. Jedním z témat komputeru je taky 3D obraz, takže si tady můžete Davida Slámu prohlédnout anaglificky, pokud byste chtěli. Teď už jdeme dovnitř. Tady je ta instalace, o které jsem mluvil. Instalace třeba z USBčka, to znamená počítače bez mechaniky. Návod na používání různých nástrojů pro zmenšení instalace. To samé v podání Microsoftu prostřednictvím skriptu, respektive XML souboru, příprava disku a tak dále. Recenze asi tentokrát jenom prosvištíme.
Máme toho ještě hodně před sebou, možná v těch mini recenzích taková zajímavá věc, mini projektor 3M. Předplatné tentokrát jsou dárečkem mini repráčky. V recenzích softwaru jsme se podívali třeba na OpenOffice 3.2, když jsme ho měli v ruce, byla to teprve beta verze, respektive RC verze, teď už vlastně anglická verze vyšla ve finále, takže se můžete podívat, co se bude dít. Podívali jsme se na nakupování na internetu, a to ne to české, ale zahraniční, eBay, Deal Extreme a podobné weby, dočtete se tam naše zkušenosti, postupy, ceny a podobně. A samozřejmě jsme přidali vzhledem k tomu, že to bylo téma čtenářské, i vaše zkušenosti. Spousta návodů, například jak si udělat vlastní rozložení klávesnice. Jeden z našich kolegů tady měl oblíbené moravské rozložení. A už se dostáváme k přehledu grafických karet, kde opět po nějakém čase probereme, jak jsou které čipy výkonné, kam se co přeznačilo a podobně. Herní doupě. Sociální marketing, taková novinka, která vznikla s pořádným nástupem webu 2.0, můžete si přečíst, jak funguje. iPad jsme nemohli vynechat ani v komputeru, už ten na něm hodně mohli si číst a sledovat naživě, takže tušíte, o co půjde. Část soutěže o nové logo komputeru, máme tady jakési mezivýsledky, vítěze tady nehledejte, spíše ty zábavnější věci. A jsme v části Profi, kde jsme se podívali na ten zmíněný 3D obraz, všechny způsoby, které se dnes komerčně používají, jak se liší různé brýle a tak dále. A i nějaká nová základní deska, která podporuje SATA, 6GB, USB 3 a podobné věci. Tady je rozluštění hádanky, videohádanky, kterou jste v tomto týdnu mohli vidět, takže ano, byla to deska, která rozvádí světlo v LCDčku. Těm, kteří to uhodli, gratulujeme. Ostatní těm děkujeme za skvělé teorie, některé i velmi zábavné. A dostáváme se pomalu k testu. Tentokrát jsme se podívali na LCD monitory, které fungují zároveň jako televizní přijímač, to znamená mají dálkový ovladač, mají analogový i digitální tuner. Pořádně jsme proklepli ze všech stran a vyhlásili pořadí. Samozřejmě zase pořadí, jako vždy říkáme, není to naprosto nejdůležitější, pokud si vybíráte monitor. Podívejte se i do té podrobné tabulky, kde se dozvíte, proč je některý monitor lepší než jiný podle nás, a klidně si vyberte i podle sebe. My vám k tomu dáváme ty naměřené hodnoty a hodnocení. A to je z komputeru všechno. A půjdeme na toto, což je speciál, 68-stránkový speciál o Windows 7, který jsme vydali. Najdete v něm nejlepší věci o Windows 7, které jsme buď už psali v komputeru, nebo jsou teď nové, případně aktualizované. Myslím, že za 39 korun skvělá věc, pokud někdo přechází na tento systém nebo s ním začíná. Takže za 14 dní doufám v mnohem lepší kondici nad dalším skvělým komputerem. A určitě ještě budou také v nejbližší době nějaké další zajímavé speciály. Takže tím se s vámi loučím. Naschle.